Eco4U – revoluce v okenním truhlářství. Dáváme vám velmi funkční systém, který vám ušetří čas, peníze a usnadní zadávání objednávek. Registrace je velmi jednoduchá. Přidejte správné firemní údaje a číslo DIČ. V 24 hodiny obdržíte e-mailem potvrzení o vytvoření účtu. Pamatujte, že na Eco4U můžete kdykoliv zkontrolovat ceny produktů, které vás zajímají. Navíc získáte přehled o technických parametrech vaší objednávky. Buďte klidní, všechny nabídky, které k nám pošlete, půjdou k osobě, která pro vás připravuje objednávky. Po potvrzení okamžitě přistoupíme k realizaci vaší objednávky, kterou můžete zkontrolovat v záložce Objednávka. V záložce Doprava budete mohli zjistit očekávané dátum dodání a aktuální umístění vaší přepravy. Transportní proces nebyl nikdy tak příjemný. Eco4U je to také velmi jednoduchý systém pro přidávání reklamace přímo v programu. Můžete také zkontrolovat a stáhnout fakturu, kdykoliv budete chtít. Eco4U tvoříme společně.